Tak, rozcvičit se, chlapci, a jdeme na to, tyjo. Protože pátá hra, vyřazovačka mezi MDK a mezi Fnatic může začít. MDK asi nikoho nepřekvapí, že volí Blue Side. A teď přichází taková ta naše nejoblíbenější, nejlepší a zároveň nejnáročnější pasáž. Máro, pošli nám tam drafta, protože teď se bude hrotit každý jeden malý detail, každý jeden malý pick, každý jeden malý fight, každá jedna varda rozhodne o tom, kdo bude pokračovat ve splitu a vyzve zítra BDS a případně potom G2. Jo, pojďme tedy na to, máme nějaký tendence, který jsme viděli, pokud MDK můžou do té hry vnést chaos, flankovat, mít trochu víc specifický draft, vypadají lépe, ale jakmile jdeme do scalingu, jakmile jdeme hrát to tradiční League of Legends, Fnatic vypadají dobře, Senna nám prochází, je to ban na Varuse, na kterém Mirven má 3 hry, 3 vítězství. Historicky a je to velký flex pick, ale bereš za to tu karmu. Senna je ale pořád Supův jeden z nejlepších šampionů. Souhlasím, ale tohle mě vůbec neuráží. Mm-hmm. Ten Varus dělal obrovský problémy a bylo složitý se s tím vypořádat, když je to tak silný pick na botlane, kolem kterého musíš formovat draft. A zároveň víš, že ti to může blokovat tuto plane jako teoretický counterpick do spousty championů, který Oscar má rád. Rád bych podotknul, že tentokrát hrajou Fnatic Redside, mají k dispozici Xanteo, který prošel a můžou potom barovat tu plane. To se docela vybízí, to by byl play, který mě se líbí, který navíc může doplnit Karma Ezreal kompozici. Karma Ezreal jako duet, zase klasický midgameovej teamfight punching, tak jak ho máme rádi. Elio a proti tomu ale Devi, která docela roste a tady je ten takeaway. Mirven poprvé půjde hrát weak side, přiznaně. Pokud ovšem Oscar nepůjde hrát frontline, tak i Poppy by tady mohla fungovat jako flex. Je to odpověď na Vyro jungle, je to zároveň champion, který když hodně vaříš, jde hrát na botu, ale hlavně jde hrát na topu. Takže najednou Fnatic hrozí flexem, který by mohl být nepříjemný a Madlines trochu zmást. Přeci jenom co si budeme, Poppy není žádný zázrak do championu, jako je Senna, která je outrangeuje a kterou ty nemáš jak vyblokovat, ale je velmi dobrá do Xanteo, je vynikající do Vi. Mohlo by to být Xante midlane? Kdyby si četl eventuálně tu karmu pro Freskovýho. Jenomže tohle ještě pořád může být karma na botlane. Může to být karma botlane se Zealem, může to být karma toplane Poppy jungle. Těch flexpiků tady máme hodně. Já bych to jenom chtěl říct, že Freskovej může být Xante hráč. Jo, hlavně vzhledem k tomu, že víme. Nebyl by to první Xante v rámci vlastně vyřazovací fáze LEC na midlane, takže asi proč ne, asi mě to nějakým způsobem nepřekvapilo. Ale já si myslím, že tady spíš je to takeaway a ten, kdo bude hrát Xanteo, tak vlastně jako to má trochu za trest, protože ty jako vlastně nechceš tady v té hře hrát Xanteo, když blinduješ top side a nechceš ho hrát ani na midu do championu, který hraje Mara. Huey to nebude ten v banu, ale kdyby to měla být Oriana, kdyby to měla být ta karma, kdyby to mělo být cokoliv. Je tam Azir. Tak to jako nevyhráváš. Je tam dostaneš přepušováno, je to otravný, je tam Tristana případně, která se ještě dá hrát. Mluvme o karmě jako o championovi, který historicky velmi slušně fungoval na top lane. Zase, kdyby chtěl vařit, je to tam. Gwen nebo Zek? Gwen Hauer. Gwen jako lock-in by mohl fungovat, ale co když tu bude Xante na midlane? Co potom? Gwen s karmou je hrozně dobrá kombinace mimochodem. Mně by se líbilo, kdyby to doplnil ještě ten Zin, ale to nevím, co bychom dělali s tou Poppy. Gwen na midlane do Kesanteho, Poppy top lane, Zin so of jungle. Už tady já, no jo, chceš Rondon a Čipici podat, jako tu síťku, ať ti tam nepadají vlasy, ne, tady padá. Budeme pro scaling. Tady padá Loki na toho Azira a tím pádem je jasný, že to bude Xante versus Gwen matchup. Oscar poprvé v téhle hře může být ten hráč, který rozhodne. Ten hráč, který dostává strong side a counterpick, tady je Hauer na tu Tristanu. A tím pádem bychom měli heavy AD kompozici doplněnou o Gwen na sideline. Okay. A tak se děje. Mara půjde hrát Tristanu. Tohle bude support karma. Oba týmy teda sáhly pro hrozně moc scalingu. Budeme hrát tu nejpomalejší hru. Nebudeme úplně vařit. Máme jasně daný ty matchupy. Freskovi na Azirovi, Mara na Tristaně. Mám velký respekt z toho team kompu, který navolili Mad Lions. Velký respekt. To je jako
To je prostě Wise, Sesena ult do follow-upu s Alvaro ultimátkou na Maokajovi, to je šílený engage. S jedním z nejsilnějších top lanerů aktuální mety, doplněný o jedno z nejsilnějších control mageů aktuální mety. A s nejsilnějším marksmanem. Hlavně kolik AOEček tam máš, ale zároveň single target nuku, ten Azir shredduje všechno ve velkým. Zároveň ale máš prostě tu možnost zlikvidovat jeden cíl, který lokneš s tou Vi ultimátkou. Na druhé straně Fnatic si za mě navolili výrazně těžší kompozici. Tady tenhle ten mladík tam nadraftil sice hezký čempy, ale náročný do enemy týmu. Velmi náročný team komp pro Fnatic. Mně se líbí jedna věc u team kompu týmu Fnatic. Karma Ezreal by měla být ta pušující dvojce do Maokaje se Senou. Myslím si, že tam bys to prioritu měl mít. Víme, jak funguje Gwen do Kesanteho. To máš dvě vyhrávající linky. Mára na Tristaně může být taky hodně velkým hráčem. To je pravda, to je pravda. Tři vyhrávající linky a pak máš Vi, která to může nabourat z druhé strany, ale ta naráží do popy. Pokud Razor bude v dobrou chvíli na správném místě, tak vlastně máš tři vyhrávající linky a antismurf popy v jungli, která ani neumožňuje moc hrát té Vi. Myslím si, že Fnatic to můžou rozjet hodně brzo. Navíc je tady jenom jeden dobrý Vi hráč, teda Vi hráč, popy jungle hráč v Evropě, a to je právě Razork. Připomeňme si, že pro něj je to takovej jeho srdcový champion. Takže je pravda, že jestli někdo, tak zrovna on s tím dokáže udělat zázraky. Připomeňme, co tady všechno dokáže v tenhle ten moment Razork udělat. On dokáže vyblokovat Twisted Advance od Alvara, to znamená engage Maokaje nebude tak snadnej. On dokáže vyblokovat surfování od Azira, to znamená Freskovi v moment, kdy si to dobře nenatajmuje a neorodí třeba prvně popy přes Emperor's Divide, tak se nemusí dostat z nebezpečného gengu. Elioja nemůže skákat kvéčkem, protože to popy zvládne vyblokovat. Mirvin nemůže přeskakovat přes E na svůj tým a dávat štít, protože to blokuje popy. Dobře, jiný scénář. Enemy team engageuje, posílá kořeny, hledá Vi. Popy nejenom, že teda může blokovat Vi, ale může roztočit Hammer Time a odpálit ten tým, Vi tam zůstane sama. Popy je tady silný pick, velmi silný pick. No a jdeme se moštit rovnou na prvním levelu. Fnatic vysunuli tu vizi. A Razork bude o hodně rychlejší, on sfoukne kuřata. Eloy asi položil vardu, půjde na své golemy. Tohle ale Razorkovi zatím velmi dobře vychází. Hodně nepříjemný pro Eloy. Razork má smite. Mě by zajímalo, jestli to Eloy vůbec tuší, jako teď už je na vardě, ať mi neříkej, že to furt neví. Tohle by měl vědět. No jako už se na to připravuje tím ale kvéčkem. Ale nemá smite, jo. No, Razork to body bloknul, nakonec se to prostě jenom snaží smitenout a utíct pryč. A vzhledem k tomu, že hraje Hex Flash, tak to podle mě není ani zase tak hrozný scénář. Tradenul z Flash za Red Buff, zpomalil si Elioju a navíc bude mít výrazně horší gengy. Jo, určitě a navíc má tou velkou prioritu Alvaro. Musí do Flashe. Jo a to byla a jenom early game, all in od Karmy s Ignitem. Fnatic získávají vedení na bot side, 400 goldů, je už gold lead? Tam je nějaká obrovská wave na topu, nebo co se stalo? Jo, asi ono. To se nastřádá celkově, no. Stovka na bot lane, stopade na topu, stovka na midu. Nastřádáš to, sebral si ten red buff. Razork zkouší něco uvařit na bot side. Pravda, Alvaro, že s tím explashem by to mohlo být. Půlka životu. Super, pravděpodobně bude v problémech, tam ale spěchá jeden z hráčů. Nakonec se Razork to rozhodl dál tankovat, no a sebral first výborně blood. Výborně, Fnatic. Potká s Eliojou, ale guess what? Eliojá je level 2, takže nudle. Razork prostě odejde pryč. Teď vyblokuje ten přískok a chudák Eliojá má jenom oči pro pláč. A výborně, Fnatic berou first blood pro Noaha. Ten důležitý hráč to tady získává. Razork je včas na správném místě. Supa ztrácí oba své summonery a tohle je ten ideální scénář, tohle je skvělý start. Na midlane se navíc vytvořil rozdíl asi 7 nebo 8 CS na základě prvních tradeů, který Humanoid vyhrál. Spálil jeden potion, získal celou vlnu navíc. Topside začíná vyhrávat taky, je tam rozdíl asi 4-5 CS, přestože se vlna pushuje k Oscarovi, to je nepříjemný matchup. Solenři Fnatic začínají přehrávat svý soupeře i díky výhodným matchupům, který si vydraftili. Humanoid mimochodem s Lethal Tempem, nebude tam nějaká ta defenzíva, opravdu chce hrát agresivně každý ten trade. To nevím, jestli teda Freskovi nepřecítil tady. Je to hodně vyrovnaný, ale Mára by měl mít případně svůj reset, Alvy poblíž. Ale pouze s levelem 2 nemůže flashnout a je spatřen na vizi.
Jako Mára vybejtil Potion, no, takový pocit, že on ten svůj ani zapínat původně nechtěl, protože čekal na teleport, nakonec ho popuje. Supak, on šel pro ty D-Blady z začátku a koupil teda Starving Senu v tuhle chvíli. Takže taky, jedna z těch změn od minulého zápasu. Takže bude mít takový ten moment, kdy se na chvilku lázituje, chvilku nelázituje. A nejsou tam teda dva supporty temy nebo něco takového, jako jsme vydali jednu chvíli, teď už pojedeme prostě takovou tu polo Starving Senu. Bude mít větší range a víc taků, zatímco Humanoid tady začíná trochu strašit Alvára. Ten málem přiběhl s tou bombou za svým kámošem, to mají všichni rádi, přesně tak, to udělají. Tímco Nová si tady hraje s Eliojo, ten má blue buff, flexí tady na něj s levelem 3. Razork za chvilku bude mít 5. No, výborně, Fnatic. 13, takhle to klidně můžeš držet, ty výhody malý jsou úplně všude. Ta největší, poté stále na botlane. Palvaro, budou potřebovat hodně času a to by jim Fnatic neměli úplně umožnit. Myslím si, že můžeš brát klidně dva draky, včetně Void Grabs. Jenom na základě matchupu. Kdo jak chce být aktivní, ale je to prostě těžký, Razork už začíná prvního draka. Razork výrazně víc cítit na mapě od prvního levelu, od toho invadu. To pro Eliu není snadný úkol. Eliu nemá nákup ani. Nemá ani nákup, tohle nemůže hrát. Tam sice není kombat síla, ale jsou tam botky, takže ty, kdybys měl dobrou situaci, jak prostě nechytíš Razorka. Zatímco Humanoid chytá level 6, to provodí Freskovyho podvěž. Ten dostává 6 Aki, Mára si musí dávat pozor na nějaký nepříjemný Shurima shuffle. Tenhle matchup už jsme Aki párkrát viděli a víme, že když Tristana se proletí nedobrovolně podvěž, že to jako nemusí dopadnout dobře, jinak Tristana většinu času vyhrává, což vyhrává i právě teď. No, viděli jsme nějaký ty upsí momenty, kdy potom si byl pohazován. Od Azira Azir se z toho vysnoubolil. A bylo to v lecku, takže... Jo, ale Mára by si tohle měl být schopný pohlídat. Hlavně musí. Ta hra může místy stát na něm. No, jestli nechceš skončit split tady a teď proti nováčkům v lize s Eliojo, tak ano, tak musíš. A zatím to vychází skvěle, ten rozdíl je 1500 goldů v podstatě jenom z Frostbloodu a Laning Face. Každá jedna linka Fnatic vyhrává, k tomu navíc získávají draka. Nevypadá to, že by super tradenul byť jenom za Void Grabs. Zatím Fnatic nedávají MDK vůbec nic a berou všechno. Leo nemůže úplně hrát. Je to těžký, teďka zamířil do topside, tam nemají něco pofarmil. Razorok dokonce rozhodl tím, že by třeba gangnul botlane. To je ten hrozně chytrý draft od Fnatic. Ano, ano. Je to tak? To máš draft div kněžínek. To je nehratelný pro MDK. Jako je to hrozně těžký. Oni nemají žádnou winning linku. Žádnou. Z blue side. Kane, zatímco Razork tady potankuje trochu Eliojo, teď se stavují zpátky, teďka to Fnatic nesmí přepísknout. A úplná pohodička. No a s levelem 6 teďka zamíří pro další nákupy. Jdu takhle pomaloučku. Její Fnatic hrát. Plně v klidu. 900 na botlane. Fin nákup. Kapka už tam proná. Já Razork teď může zamířit do topside. Klidně vzít ty Void Grabs. To by se teď nabízeli, ale máš up celou topside. Chudák Elio a ten opravdu může jenom farmit ty zbytky, co se mu tam spawnou. A je to hodně těžké. A to my vidíme rádi. Ono samozřejmě na tom botu to bude mít trochu zkreslený, díky tomu, že to je teda ta napůl Starving Sena, která sice trochu lastituje, ale vlastně tam lastituje i do toho ten Maokai. Když takhle vezmeš, tak oni jsou na tom plus minus vlastně jako even. Když goldově budeš ztrácet, tak to získáváš z těch staků. Ať Fnatic získávají Void Grabs, já myslím, že ještě takových 5-10 minut prostě MDK nezískají na té mapě vůbec nic a budou začínat hru do 6 Void Grabs a 2 draků. A možná Heralda. Možná budou fightit o prvního Heralda, spíš ani to ne. Mervem vyzývá Oscara. Teď je otázka, jestli to Oscar zvládne. Dobrý sidestep, netrefuje ale ultimátku. Nakonec se MDK rozchází na top lane se svým sokem, protože poblíž už byl Razork, který se vykašlal na ty Void Grabs a rozhodl se podpořit raději top lanera. To je ono. A tím, co Humanoid dostal pohozeno, dneska odpaluje soupeře. Ale rozhodl se neflashovat. To je po Márovi. A to mě připadá trochu naivní, neflashovat. Jak? Jako bysme to před chvílí neříkali, že tyhle situace se můžou dít, tohle je obrovský kill pro Freskovyho. Jo, to mně připadá trochu naivní teda. Dobře, Razork.
OK, hnedka all in, Fnatic botlane chce napravit to, co se Márovi nepovedlo. Dobrý poke, kill získáno a co víc by si mohl přát, než red buff na Ezreelovi v 9. minutě. 12? Red buff a blue buff. 12 stovek, jo, je to sice zkreslený, ale tohle je Ezreal, který, jak jsme se bavili o tom, že je nejsilnější na dvou itemech, tak tady budeš nejsilnější hodně brzo. To je první item na Ezreala fakt hrozně moc rychle, 10. minuta. No a dostává zdroje svého týmu a pořád vlastně, kromě jedné Márové chybečky, tak platí, co jsme říkali a DK to mají hrozně těžký. To bylo zvláštní, jako. Já myslím, že Mára musel vědět, že tady umírá, pokud neflashuje. A nebo možná doufal, že už ho nepíchne freskově tím posledním vojáčkem, že jako uteče s jedním životem na svek. Jo, že nechtěl prostě si nechat forcenout flash zadáčo. No, je to solo bolo, to jako musíme uznat. Freskově možná nezářil celou sérii nějak výrazně víc než Mára, ale teď udělal play, který dal jasnou zprávu do tábora Fnatic. Že i polský midlaner FMDK hraje videohru. Jo, za mě teda Freskově hraje o hodně líp, než jsem čekal. Celou tu sérii, ten Gragas byl výborný. A myslel jsem si, že to bude vlastně ten největší mismatch v rámci hráčů. Mára hraje trošku jinačí ligu legend než Freskovi, ale opravdu Freskovi vypadá podobně dobře. Razor se teďka potká s Eliou i Freskovi, nakonec zapíná dvojitý Včko, utíká pryč. Humanoid na levelu 9 teďka to hitnul, ale vidíš, že další all-in by se nemusel vyplatit, zatímco June se snaží doprovodit Alvára. Tady si vymění Žiní nějaký snéry, tady je ten all-in, okay. Ten kill by měl Noa sebrat, ale přeci jenom June pravděpodobně zemře jako první. No a dokonce jde do flashe, dobrý sidestep, další sidestep, který nevyšel, ten kill tam musí pusit, Alvaro to vytančil, navíc Supa ale dá ten snér, Elio a jde po Noaovi, ten nemá samozřejmě spely, dostává all-in, Razorko přišel bránit, tam je ale šílený slova, shutdown pro Supu. Otřesná situace pro Fnatic, velká ztráta, MDK posouvají svoji scénu více víc dopředu. 2-0 pro Supu a bereš i prvního draka, tohle je obrovský. Tohle najednou láme všechno, co Fnatic chtěli dělat. Dobrý odkyt na Alvára, ale on se nevyhnul ani. Tu Twisted Advance, true shot baráži, ale potom je to zvládl vytancovat. June byl mimo pozici, výborný sidestep. Supa poté flashuje se svým Wčkem, aby chytal root. Razork naráží Supu. Ten tady bude ponechán, bude obětován. A bounty plus 150 goldů navíc si odnáší June. Velmi nepříjemná situace, která nastala trochu omylem. Navíc, jak říkáš, k tomu drak. Velký objektiv, který zpomaluje tu sílu, kterou Fnatic měli. Je potřeba si uvědomit, že oni měli všechny linky winning. Vlastně jenom nějaký misplay to mohl zkazit a to se stalo, ten štít na Alvára všechny překvapil a ten chase, který potom Noa dal na support a MDK bohužel způsobil, že tam zůstal nejenom Razork, ale i June, oba dva zemřeli. No tam ještě je Doomtele. Což je docela dost goldů to každopádně. Razork tady hledá zase nějaký pick, nakonec se nechává pohodit pod věž, utíká pryč. To je vtipný, jak všichni zapomínají, co má Azer za účko, že? Ale tentokrát to Razork udělal podle mě chytře, on se dohýluje zpátky, nic nepoužil. Tady to zvládá sfarmit. Mára teďka konečně může skákat mu na hlavu a ví, že nedostane pohozeno. No. Za mě dobrý. To bylo kvůli tomu, aby Razork vybejtil ultimátku, aby se Márovi nestalo znovu to, co teď Razorkovi. Není to ale jednoduchý. Azir je docela silný v tuhle chvíli. I Supa se dostane na pláty Yomuna dokončena, takže vlastně ta scéna nezaostává nad Ezreelem nějak moc. Opravdu přidejme k tomu, že má už 50 staků teďka jako pomalu ve 14. minutě. Právě díky tomu, že moc nelázdituje a nechává většinu farmy svýmu v uvozovkách supportovi, který bude o to víc tanky. Ale jako lázdituje dost? Jako jo, ale má hrozně moc taků na tuhle minutu, díky tomu, že jo. Na to, že ztrácí jenom 600 goldů, tak je na tom vlastně podle mě líp než Ezreal, když připočítáš ty staky. Jo, souhlasím. No. Jenom já vždycky, ono, jak hraješ tu senu, tam těch možností je hrozně moc. A tady ta polo fasting, pořád 50 CS ve 14 je
No, slušný číslo. Helioja je trpělivý. Ale tam je jedna Varda v zádech a teď už by Helioja měl být za chvíli spatřen. Okurka do keře. Spatřen bude i Razork. Várov přežívá asi víc, než Fnatic očekávají, hlavně díky tomu, že má nějaký solidní nákup za 70 tisíc, je to support, který si prostě může dovolit stavět i Temino. A to tě někdy může trochu zmást. Proti tomu June samozřejmě toho moc nenabídne v tomhle hledisku. A ta botlane přestává být výherní pro botlane Fnatic. Rescaling, ten hit, je tam midlane. Tam prostě našli včas. Midlane začíná být taky docela problém. Mára ztrácí nějaký 400 a Zir s tím jedním killem. V té době začal vyhrávat. Winning Face navíc vede na level. Vládá přepušovávat Tristanu, jakmile Tristana nemá prajo. Se nám otočili misky vák, vypadalo to, že Fnatic nemůžou prohrávat na žádný lince, že je to úplně free. Teď to vypadá, že Fnatic nevyhrávají na žádný lince. Vlastně si vzal jenom dva i ty graby, takže v rámci neutrálu dvě malé larvy jsou whatever. Jedna jedna na draky. A teď dokonce rotace pro Rift Heralda. Tohle je Mirven venku. Tak, tady jsem měl strach, že Mirven ještě vytáhne all out, pokud porvěš. Jo, já jsem to viděl taky. Nakonec se tak neděje, pravda, že poblíž byl humanoid, takže Mára bude mít first breaky nejspíš. To je pokus o first break goldy na tu věž na botu, ta je hodně na low. To je protočení Ečka, Kvečka od Tristany. Jo, on má Kini Kruger, nemá ani vyloženě nějakou tu Sunfire nebo něco, aby to natankoval a odpušoval. Jedna V2 navíc velmi riskantní, first break goldy tedy padají pro humanoida, tak jak už se to stává. Poměrně často, musím říct, ten lane swap iniciovaný Fnatic botlane, zvláště když začnou prohrávat. Pro first break goldy na solo lince, tím co Razork tady hledá nějaký damage do Mirvina. Je pravda, že ten zase má Kini Kruger, vypadá to, že má hrozně moc životů, ale ne. Ale toho AD dostává fakt docela dost, jo. Ten magic damage ho nebolí. Důležitý peníze, něco přes 1500, teda pro tým Fnatic, 600 na topu. 900 pro SD, ale tam už jsme několikrát říkali, že to může být lehce zkreslené. 20 vteřin do draka a Senna v tuhle chvíli je ready. No to cokoliv dělat. Není to ještě Senna na 100 stacích na 2-3 itemech, ale i v tuhle chvíli Supa už je docela silný. Když se ve mně evokuje Supa, pamatuješ si tým Supa Hot Crew? Ne. Škoda. To je zase první sezóna. No, něco takovýho. Tak byl tým, kde právě, který se jmenoval Supa Hot Crew. To nebyl Flash, to byl Arcane Shift, jo? Jo, dobrý, já jsem se lag, že nová Flashoval. Mně se vždycky líbí, jak řekneš, že se někdo dělá srandu, že jsi starý a pak vyloženě jako vždycky taháš takový to, jsi takový ten, no, za mých mladých let, 20 let zpátky, a vlastně tyhle ty příběhy. Tak tam hráli polský legendy, že jo? Jako já vím, že ten tým existoval, ale sezónu ti úplně neřeknu. Ani jako co hráli. Teď se soustředíme na tohohle Supu, to se snaží právě odpálit Razork a daří se mu to úspěšně. Přesto zbytek týmu pushuje midlane, teďka Supa zapíná Ghosta, teda Ghosta. Ghostblade. On tam nalítl, ale Fnatic. Zde nezvládnou vyklírovat tuhle tu věž, kterou si tam, nebo spíš tuhle tu waveu, která pušne tu věž. Okay, pokračuje docela dál. Jo, tradujou, co se jenom jde, a navíc tam mají postavenou další věžičku, takže ani odchytit freskově, teďka není snadný. Nějaká vize Elioa z rotací do topside. Zůstane pod věží se krčit Oscar. Na botlane stále humanoid, který se snaží využít tu sideline, dobře zrušený recall, tohle bylo huge. To bude možná teleport. Razork se snaží tady tohleto zastavit, to by se mu mělo povést, narazí dalšího tak hráče na zeď. Pro Fnatic, to je hodně huge. Se snaží vytrestat, surfuje dál, teď nemá Emperor's Divide, Razorka to pravděpodobně bude stát život, ale svou duty splnil, poroučím se, kapitáne. Razork obětoval své tělo, aby Márovi zajistil poměrně dost peněz z tier dvojky. To je hromada peněz, protože jsem přerušený teleport. A velmi dobře. Ta výhoda samozřejmě tolik neposkočí Supa. Kdo otevře midlane? MDK opravdu se dostali za mě do zápasu mnohem dřív, než jsem čekal. Ten litr není vůbec tragický, vzhledem tomu, že máš Starving Senu. Je to tak, která už má nastakovaný ten support item, který je obrovsky silný pro ní, by je to hrozně broken. A má 64 staků, což je opravdu dost. A bude hůř. To si píš, to bude 100%, to víme.
Za 3,5 minuty další drák do té doby. Nás asi zajímá, jestli budou kontestit Baroša. Takhle v early. Já myslím, že na to nikdo moc damage nemá, když už tak Tristana na team s Ezreal spíš a s Gwen. Mm-hmm. Na druhé straně Azir, OK, může být, ale se na toho moc nedělá u Barona. No, dělá. Dealuje. Jo, to je pravda. No a zvláště s tím itemem, kde má procentuální damage vlastně, tak to ani nebude špatný do toho Barona. Tím, co Oscar přemýšlí, že by tady challengenul Mervina. Naplnutý Ghost, toho chaseuje Razork. A Mervin to nenechá vyblokovat úplně v klidu se zaplným Ghostem, jenom backne Oscar. Ten svůj Ghost ani nezapl a ty trady už vlastně v tenhle ten moment Mervin úplně v klidu drží a to už staví armor. Houšo absolutně nezajímá nějaká top lane. Mervin si vypadal, kdyby si v půlce to uvědomil, že klidně může zmlátit oba. A že vlastně jako dva hráči mu nedělají problém. Baka na Azira, ten se blíží k Rabadonu. Mára už na dvou je, ale nemá upgrade bot, zase to kompenzuje ten Vampirik. Ale v tuhle chvíli Freskovi zase 400 ve vedení. I přesto, že Mára získal first breaky, získal tier 2 ze side lane, tak Freskovi má zase velmi slušný náběh na dobrou hru. A máš 20-30 CS navíc, sebral si 2 killy, Mára nemá ani jeden, navíc stavíš drahý itemy, proto je finishuješ později, že tvoje boty stojí 800, Rabadon stojí kolik? 3600? Hrozně moc peněz, který potřebuješ, abys finishnul ty power spiky. No vlastně Azir, který normálně si výzdá na 3 itemech a říká si, OK, mám 3 itemy, to je můj power spike, teďka chci fightit. Tak v moment, kdy staví klobouk jako druhý, tak power spike je na 2 itemech už. Tudíž je to taková investice, že musíš mít hodně peněz, ale když se to povede, jak je to worth. Maraďka chaseuje Eliu, to by klidně mohlo být, on dokonce flashuje po něm, otázka jestli ho dodělá účkem. A tak se děje. No a co teď Fnatic? Mají koule socele, pustí si do Barona, když ví, že odchytili junglera a do toho splitujou. Oscar rovnou platí, jdeme na to. Mervin to bude zkoušet přerušit, ale to se mu nedaří. Mervin má ale teleport taky. Mohl by to klidně zkusit, ale otázka je, jestli to má cenu, když Eliu je mrtvej. Přesto do toho jdou. Supa nemůže do pitu. Ale nevidím kam přesně, kam na řeku. Baron padá právě teď. Velký moment pro Fnatic, ti chaseujou další killy. Supa se snaží dostat pryč. Nakonec Noah skáče dopředu. Má stále ještě flash. Je může zkusit chasenout. Supa no a má nakonec. Kill. Nebo to nemá. Baka! Tak tohle polí, on flashnul dopředu agresivně, Humanoid aspoň trainne, Mervin padne, ale Supa to zas zahrál, zas to healnul, to stejný Freskovi, Jun se tady rozhodl flashnout, aby interrupnul recall, tím zastavit Freskovi o ústup, ten nemá Emperor, Steve Eye dostává Chaselan, musí flashovat, to je flash karmy za flash toho Azira, to plane wave by tím pádem měla dneska padnout, Jun ještě utíká pryč, aby to potankoval, velká škoda, no a zkusil flashem dopředu. Jak se mu to vymstilo? Ale Eliu já udělal obrovskou chybu. Tady nemůžeš být jako Vi v nepřátelské džungli. Chyba, která tě stojí Barona Nashora, která tě stojí teamfight. A i když tam MDK nějaký killy pobrali naspět, tak tohle jsou peníze, které Fnatic můžou dostat do další fáze turnaje. Do zítřejšího duelu proti BDS. Tohle mohla být klidně ta zlomová chvíle. Přesto Fnatic, vítězná situace. Můžou získat za 20 vteřin draka, udrží právě přes toho Barona Nashora. Tohle je jejich powerplay, tohle je moment, kdy můžou získat výhodu, tohle je moment, kdy můžou zvítězit v zápase. Třetí drak by se nabízel Senna i Azir na druhé straně na 2 itemech. MDK jsou taktéž hodně silný do toho případného fightu. Oscar level 15, 2 levely advantage. Tohle je puštěná Soul Pointa na Mounty na MDK. Radši budou hrát proti 3 litrům a proti 3 drakům, než aby těch 1000 bylo třeba 5-6. No naprosto respektuju, ale přesto Fnatic nesmí povolit to tempo, který teďka nastolili. Tak Ven je hrozně velká, 2000 goldů má nad svým soupeřem. Keenik Rooker je fajn item do teamfightu, ale není moc efektivní do 1v1. V early game jo, když okoupíš jako první, protože jdeš do tradu, vrátíš se zpátky, ti zase nahodí životy zpátky a takhle traduješ. Ale potom eventuálně na té sideline v pozdějších fázích, to je něco, co ti koupí trochu času, ale a to je všechno. Už ti nepomůže, už ti nedá žádnou další combat sílu. Takže teďka pro Mervina je skoro nemyslitelný hrát na sideline proti Oscarovi. A to je přesně to, co Fnatic musí dělat. Využívat té kompozice, kterou mají Double Marksman, hrát 4-1 dobrý setup pro Oscara, vytvořit mu vizi. Oscar musí prešrovat obě ty linky zároveň, hrozit tím, že může najít gank. Jediný způsob, jak zabít Oscara je odchyt, a o to se právě teďka snaží.
Už to hledá Elio a nakonec si to dobře pingli a kolnuli. Hlavně pohyb Alvara teďka prozradil celou situaci, zatímco Fnatic pushuje midlane. Oskar má level 16 za dalšího miniona. Tak Ven je v tuhle chvíli k nezastavení. Nervem pouze level 14. Tak Ven nemáš odpověď. Alvaro se pozicuje případně na ty kořeny. Ale MDK teď je čekají 3 minuty, kde potřebují nabrat prachy a pak se uvidí. Pak už budeš muset hrát minimálně toho draka, tu soulu. To je 3 minuty 20. A i toho barona. Dalšího už pustit nemůžeš. Hej, Damánku, co nám to ti Fnatic dělají, pane bože? Nemůžu prostě dát 3-0 stomp a zdarec, jako. Musíme fakt zažívat tohle, na to nemám věk už, bratře. Chápu. To je hrozný tohle. Jako moje predikce byla 3-0 Fnatic. Myslel jsem si, že to bude rychlý. Tak, to jsi zase nevešel. Úplně ne, ale říkal jsem si maximálně 3-1, že to bude ten step up do playoffs, třeba od Máry, od Razorka, že dostaneme hodně silný Fnatic. A ty dostáváme, ale MDK rozhodně ukazují, že jsou extrémně solidním a dobrým týmem. Pro který vlastně tohle je jenom začátek. Tohle je tým, který může ještě vyrůst. No a bylo by fajn, kdyby nevyrostl už týhle série, ať Mára dále. Jako. Ať si vyrostou hned potom třeba. Jako. Třeba příští 10 minut po hře, ať si rostou kam chtějí, ale teď by bylo fajn, kdyby ještě ne. Že MDK jsou fakt velmi nebezpeční. Jako velmi nebezpečný tým. A říkám, asi ta kreativita je na tomto to nejnebezpečnější. Jako co oni umí uvařit z těch situací. A Elio já byl vždycky takovej. Jakože on je už vždycky identitu hráče, který si dokázal vymyslet něco, jako očůrat systém. Ale on našel prostě kluky, který to dělají s ním, nebo si je k tomu jako vychoval, což je o to ještě kouzelnější, že vlastně celý tým vypadá a hraje jak Elioja. Jako opravdu. Tak to je ale hodně dobrý potom. No jako a proto jsou tady a hrajou 2-2 s Fnatic, že? 50 vteřin, ticho před bouří. Která za chvíli může opravdu přijít. Jeden tým zmáčkne spoušť a může být top trojce. Double Marksman kompozice scaluje výborně, ale je potřeba respektovat tu senu, která už v tenhle ten moment má skoro 100 staků a to je 26. minuta. Reskovi má tier 2. Bench bude hrozně nebezpečný, tier 2 padá na botlane, stejně tak jako na top lane. A teď je otázka, kdo bude reagovat na toho Azira, který jde pushovat bázi. Teď je tady nějaký info o tom, že tam někdo recalluje, June se to snaží stáhnout, i Oscar to musí stáhnout. Nakonec možná budou chtít dokonce použít teleporty, vzhledem k tomu, že ten baron je až za 15 vteřin a oni stále čižují. Freskovi získává věž teďka. MDK ve výrazně lepší rotaci, Fnatic mají otevřenou bázi a to nechceš slyšet v 27. minutě. Je tam Rabadon pro Oscara. Tak Ven je huge v tuhle chvíli. Třetí item nejspíš bude to mít je ale Azir. Ještě ho nemá, ještě musí do báze nakoupit a pak už ho mít bude. Crypt Bloom dokončená, Freskovi portí ke svému týmu. 100 staků pro supu. Teleport od Mirvna. To je hodně brzký teleport, Oscar ještě může zkusit udělat nějaký setup. Je tam Double Marksman kompozice s dobrým infem. Do MDK draka. Místo toho callují toho draka, to se mi nelíbí, to si myslím, že by Fnatic mohli potrestat. Tady není třeba fightit, oni můžou teďka získat právo na midlane, jenom pozor na nějaký hloupý engage, nemají tam skoro žádnou vizi. Teď můžou obsadit Baron Pit, ty nemůžeš začít draka v momentě, je tam Baron a enemy team má Tristanu, to nejde. Gwen může solnout soulu. No a to se právě teď děje, Fnatic začínají Barona, ale měli by to hnedka engagenout. Teda, respektive disengagenout. Mirvin ještě získává infíčko, nakonec Razorok to drží, rozhodl se backnout zpátky, sledujte osupu, jak neví, ale oni jenom kupují čas, zatímco Oscar začíná fightit. Tam je Freskovi a tím pádem Fnatic dává jasný kol, že mohlo se nefightit. Odpálený Elio, a tohle by mělo být Barona Shore, zatímco all out na botlane, znamená shutdown na Oscarovi. Fnatic tradujou draka a jeden kill za Barona na Shora. Tohle se mi líbí, další powerplay půjde pro Fnatic. No, uvidíme, kolik z toho získáš. Minuta bude fuč jenom kvůli Oscarové smrti. Nemáš teď úplně tu prioritu. Midlane se podařilo zabušovat, top lane teď fixuje dvojka, Supa a Alvaro. Ten shutdown nakonec sebral Mirven, to není jakovej problém. Freskovi by díky tomu mohl hitnout další power spike, který hitnul. Stejně koukám navíc, už ho rozestavil. Zóny, OK, to je problém. Seekers Armguard, tak aby měl aspoň nějakou zlatonku. Přesto
Fnatic teďka mají svůj powerplay, 30. minuta se blíží, Fnatic teď musí z tohohle vytřískat co nejvíc, jak se správně říkal, minuta z powerplay, půjde pryč, Oscar nebude mít Barona, aby pressuroval tu sideline, tier dvojky jsou pryč, klidně můžou ještě fixnout tu topside a už by pomalu měli začít tlačit. Supa je na třech a v tuhle chvíli Mervin začíná itemizovat pro svůj tým. Loket. Proto, aby podpořil Supa. On vzdává sideline, on ví, že v životě nevyhraje sideline. Musí hrát ty fighty. Okay. No a hledá nějaký pouk stále tam, když by na oro nefungoval jeden marksman, je tam druhej. Brázdič dokončil třetí, item už staví čtvrtý, ten Bloodthister by tam měl teda cinknout pro humanoida, zatímco Elioja. Elioja hledá flank. Je tady dobře připravený v keři, je tam kontrol Varda naštěstí, bacha která na o něm zhruba tuší. Jun se rozhodl to potankovat, teďka Supa si pro něj jde, dobrý slow, jeden hit, Jun je na polovině, musí do flashe, odpálený Xante, není v tomhle fightu, zatímco Razorok to stavuje zpátky, my pressurujeme sideu. Nakonec tomu Mervinovi jenom pomohli, protože ho odpálili směrem na tu sideu, kterou jde bránit. Je tam ale výhoda teleportu, pokud se nepletu, Oscar by ho měl mít, nemá ale moc míst, kam může portit, může pod aspoň takhle kolapsnout, vytvořit tu vizi. Ospatřenej, musí to zase obejít. MDK koupil ale hrozně moc času tímhle. Oni se dokázali vytáhnout na nepřátelskou půlku během toho powerplaye. Měli Azir věž, dokázali přerotovat, podržet Gwen. Teď Fnatic budou mít jednu vlnu na midlane a tu velkou vlnu z botu. Oscar už nejspíš nestíhá. Amara proti tomuhle feedlímu Azirovi asi taky ne. Tohle je powerplay vlastně, která nám jenom trošku prodlužuje hru. Nic z toho nebude. Ani jedna věž. Pouze kill a drag pro MDK. To je všechno, co během těch posledních a to není dobrý, padlo. To není dobrý. Málo tlaku od Fnatic, nezvládli využít toho teleportu. Mají powerplay, mají teleport navíc. Neproměněný v tenhle ten moment, jak říkáš. Skoro žádný goldy navíc. Rychlý recally, dobrý fix těch linek. Teďka mají dobrou výstupní pozici z toho powerplay Fnatic, ale potřebujou dostat trochu víc vize do enemy jungle, hrozit tím flankem od Tech Van. Teďka by si Oscar měl vzít něco z toho, co dělal Mervina Freskovi po celou dobu série. Přijem Oscara natlačit Mervina na zeď, na tý sidelane, potom okamžitě kolapsnout nebo teleportit dozad MDK, hledat ten flank na tu backline. Supa se nemá jak bránit, když se mu dostane Gwen na hlavu. Supa i Freskovi jsou zatraceně silný keryčka, ale... Fnatic teď grupujou, protože očekávají, že super si myslí, že Oscar bude připravovat sideline. Ty sidey nejsou moc napušovaný, Mervin byl ospatřený, teď Fnatic jsou v plném počtu a super to ví. No a hledá nějaký poke, hledá nějaký damage, dokonce skáče dopředu, měl by si dávat pozor, kdyby letěly kořeny, zatímco humanoid. Možná teď bude vystanej na sideline, právě on má teleport taky. Hluboko. Teďka je potřeba sebrat tu waveu, ale... Jako tam jsou tři minioni, kteří projdou po tu věž, to když potankuje Mervin, tak to nezvládnou. Já nevím, co teď přesně dělají, jako tam přichází pingy, nikdo nedává TP, Freskovi může pokračovat Almirem. Tohle to je špatná orientace Fnatic po mapě. Tohle to není vůbec dobrý. To bude druhý otevřený inhib a klidně. Inhib jenom na základě poziční chyby. Ty můžeš jít pro ty inhibitory. Právo na midlane. To jsou dva inhibitory otevřený. Obrovská chyba od Fnatic. Inhib nejspíš padne, jo. Freskovi to zvládne sebrat, Razor přemýšlí nad engagem, nakonec tam nejdou po tu věž. Fnatic čistě na základě poziční chyby, na základě toho, že nerespektují právo na midlane, ztrácí inhibitor. Tohle bolí, protože i ten druhý je otevřený. MDK jsou teď v pozici, kdy klidně vyhraný fight znamená hru. Stakujeme lethal tempo, teďka pozor, Xante by měl odskočit zpátky. Hodně silný June si musí June dát pozor. June je hodně napoukovaný. Je napoukovaný, má sice nemejš, ale potřebuje tam spíš štítovat. Teďka Razork v problémech, nakonec Alvin skáče dopředu. Je právě je po smrti, hráču, no je po smrti. Není tam Marksman. MDK to mají. Jungler týmu Fnatic, který si nic neudělá. A MDK udělají oni čistku. Fnatic. Triple kill pro Azira. A Fnatic. To je finish. Se s náma rozloučí. To je finish. V rámci tohohle splitu na základě jednoho fightu, který Freskovi zase zvládl najít, stejně jako Alvaro. BO5 série, Žlanu 5 her, Fnatic zmatkují, nerespektují Prajo, který dávají vlny minionů, dělají tři osudové chyby za sebou. A MDK, tři finalisti European Masters. Jeden hráč ze Španělska na topu, doplnění o Elioju a v ruky splitu postupují na úkor týmu Fnatic, jsou top 3 a zítra vyzvou BDS, kdy nehraje Adam,
to já dokonce, já je považuji za favorita. Po dnešním výkonu MDK považuji za favorita v zápasu proti BDS. Hlavně jsem Mirven si chtěl Genax odkomentovat, ale vzhledem k tomu, že mi dochází hlasivky, tak to nejspíš zítra, chlapci, budete muset zvládnout beze mě. Wow. Mirven Genax, hodně zajímavý duel. Takhle narychlo. Nebudu vám lhát, já jsem zklamaný, mrzí mě to. Jsem smutný a myslím si, že jako spoustu českých diváků jsme teď smutní, protože nebudeme brázdit v finále LEC. Je to podle mě velká bolístka, protože to vypadalo velmi dobře. Vypadalo to, že Fnatic možná nestoupili až tak agresivně do toho splitu, ale že hrajou fajn, cítí se dobře, funguje to, našli tam ty picky, našli tam ten draft. Ale prostě chyby se stávají, no a někde to byly chyby, které nebyly úplně typický pro Fnatic. Jsou to chyby hodně v rámci orientace na mapě a tady těchto těch věcí. Nepohlídat si waveu minionu na midlane je prostě jenom, že v tom zmatku, v té vyhrocené situaci prostě tam projdou tři minioni, no a se to snažil clearnout, on to pingoval a nikdo nereagoval. Pohyb do topsa, když tam není Baron, když tam vlastně nemůžeš nic získat, nevyužívání teleportu, máš TP advantage, nezískáváš toho nic, přestože hraješ, ty můžeš vytvořit 3v5 situaci, máš teleport, super, ne, a máš popy. Můžeš jednoho hráče odpálit, ještě na portě máš 3v5. Prostě nevyužitý okýnka Fnatic. Ale mě to mrzí taky, na jednu stranu cítím obrovský smutek za Máru, za to, že to Fnatic nevyšlo, ale pojďme přejít na tu pozitivní vlnu, pojďme to zakončit tím, jak zatraceně dobří jsou MDK. Tihle kluci, nejspíš nejdůležitější zápasy jejich kariéry, došli do páté mapy a tam zase na druhé straně to mají být ty zkušenosti. Oni vypadali, že jim je to vlastně úplně jedno, že tohle je další den v práci. A jsou teďka top 3 sestava, kterou všichni odepisovali, že skončí na 10. místě. Freskovi, který vyrostl během téhle série, absolutně do obrovských kvalit. Freskovi minimálně dvě hry ničil Máru. A to Mára je považován jako top 2 midlaner dlouhodobě s Kepsem. Naprostej souhlas. Můžeme být trochu smutní, ale nemůžeme ukrást kredit nikomu z MDK. Skvělá práce, zasloužené vítězství a zítra bohužel teda si moc neodpočnou. Si na ně brousí zoubky BDS, který v tomhle splitu vypadali nebezpečně. Nebudou hrát v plném line-upu, ale stále je to soupeř, kterýho je třeba respektovat a moc času na přípravu. Už tady MDK nemají. Otázka je, nakolik se připravovali třeba BDS proti Fnatic a nakolik proti týmu MDK, protože jejich postup málo kdo čekal. No a jak se dá vlastně na MDK připravit? To je dobrá otázka. Možná třeba hlídat si zadní vrátka, protože jako MDK vyhodíš v oknem, oni vlezou komínem zpátky, jo? Tam je těžký prostě se z těch engageů zbavit. Jsou to šikovný a chytrý tým, já jim budu přát hodně štěstí v playoffs, vám budeme přát hezký večer, páč se s váma rozloučíme, bohužel ne teda vítěznou Fnatic sérií, ale aspoň tím nejlepším League of Legends, co jsem za dlouhou dobu mohl komentovat. Byla to hrozná zábava. Krásně se mi mluví teďka. Tak se mějte, dobrou noc a zase zítra, anebo pozítří, protože se hraje finále Losers Bracketu a finále finálí. Tak zatím. Ahoj.